Tak vítám vás u Linuxu pro začátečníky. Dnes si ukážeme LMMS, Linux Multimedia Studio. Takže první můžete vidět, co to všechno je. Nejdůležitější bude asi tahle část. Takže první se můžeme na to podívat, že si tady klepneme. Tady vidíme už nějaký ten syntetizátor. Jak to asi funguje? Můžete si to nastavit. Zacpěte si uši pečlivě. Tak. Vlastně všechno má takový klávesy a ve stylu syntetizátoru. Ať už je to jako nějaký doplněk, nebo ať je to třeba i jednotlivá stopa. Můžete si pak dál, když už si to nastavíte, si to můžete nastavovat tady k tadyhle. Vlastně jednoduchým poklepáním. Když se vám to pak nelíbí a chcete to trošku upravit, tak si to ještě můžete zredukovat. Ono si to vlastně přizpůsobí tomu, jak je to tam nastavené. Takže asi tak nějak. Jenže problém je, že vám to udělá jenom tady, vidíte, jeden ten, jedna klávesa, furt dokola, takže to není moc ideální a pokud chcete opravdu nějakou melodii, takže lepší je si to naklepat přímo tady v tomhle pianu. Můžete vidět, že všechno má svůj zvuk. Piano je samozřejmě další, a to jenom tady tak. Můžete si zvětšovat, zmenšovat, jak dlouho chcete, aby vám hrála vlastně ta klávesa. No a můžete si pak upravit třeba i hlasitost, kterou vidíte dole, kterou si můžeme rovnou upravit. Vidíte, tak je to trošku bokem, takže když to posunete, tak se posouvá i dole ten hlasitost. Takže si to můžeme snížit a vidíte, že to i mění barvu, když se to sníží. Tak. Když je to nízké, tak je to tmavé, vysoké. Prostě si to nastavíte, jak chcete. Tak, mění to i zvuk, samozřejmě, když to posouváte, takže vidíte, kde přesně máte tu. Tak vidíte, že už tam nejsou ty naklikání, ale je tam něco jiného. Tak. A teď se posuneme na další a tady můžete vidět, jaké druhy vlastně, řekl bych, syntetizátorů nebo prostě zajímavých zvuků jsou. Tak si dáme třeba Commodore. Takové oblíbené. V Commodoru se často dělali zvuky a je to hodně populární, tak dělají na tom dokonce takové jako, jak bych to řekl, schůze, ne schůze, srazy, kde se pak ty samply ukazují, co udělali za zvuky a tak, a je k tomu nějaké to 3D video. Ale to je samozřejmě, teda na Commodore strojích se to dělá, takže teď je to jenom tak jako dodatečné, ale to dobré. Tady si samozřejmě můžete zase si to naklikat, když teda toužíte potom si to naklikat.
Ale zase vidíte, že vám to udělá úplně to samé, zase jenom jak je to nastavené, takže je dobré si to zase nastavovat a vlastně zase jsme u toho, u čeho jsme byli a u čeho budeme pořád stále dokola. Takže lepší je si to přímo otevřít to si otevřít klávesy, když někdy je zase výhodné třeba tuc techno studiát jinak, že? No, posuneme se dále. Dejme tomu, že už to máme, takže se podíváme třeba na různé ty smyčky, co tu jsou, které jsou zajímavé a jdou se tam tak otvírat klávesy, to už asi ukázat nebudu, ale každopádně no, tady máte ještě, že opravdu to má i svůj syntetizátor. Dále si tu teda můžete posouvat i podle amplitudy, vlastně podle toho hraje ten zvuk, není to jen podle toho, ale právě proto je tam taky ta amplituda nakreslená je. Tak, zvětšíme si. Celkem luxusní, tak to necháme. Už nebudu otevírat ani piano, prostě jenom duc. Tady můžete vidět asi jak to vypadá a dá se to pak, jak se to může přepínat, že slyšíte třeba část stopy a jenom tu, co chcete slyšet v podstatě a k tomu nějakou. Můžete buď slyšet všechny, nebo žádnou, nebo jednu, dvě, no. Ale jinak nás to nějak, tak nějak nebaví některé stopy. Takže se pám ještě dál. Třeba tady tu si dáme jenom jednu. No, teď je v tom bordel, že? V tom zvuku. Tak to zní asi nejlíp. Samozřejmě vždycky je to dlouhé jako ta nejdelší stopa, takže byste to měli všechno stejně dlouhé, ať jedno nepřestane hrát nebo tak. Tak to si můžete si přejmenovat, ale to jsem nechtěl. Ano, tak vymažeme. Je taky o ničem. A to už má nějaký svůj říz. Teď už jenom se ještě podívat, jestli něco jiného nechceme. No, nejspíš tu asi nic zajímavého nebude. Ale samozřejmě smyček je tam hodně a jako jsem říkal, můžete si to otevřít i jako piano. Takže třeba když tam najdete piano, cello, ale i třeba housle, tak si to můžete nastavit. Je to vlastně jako syntetizátor a hraje to housle v těch tónech, v jakých tam vlastně jsou. No, takže a tady si můžeme ještě poslední věc, takže rychlost, jak rychle se to přehrává. Takže od nejrychlejšího po úplně nejmenšího. Tak. Celkem dobře, luxusně. A tady si můžeme upravovat hloubku. Takže a teď už bychom tam, když by to mohlo být i
klávíčko, tak už to má svůj přínos. No. Jinak Linux Multimedia Studio je primárně vyvíjeno pro Linux, ale je verze i pro Windows, který mě nechytal, ale tu verzi jsem viděl asi před hodně dlouhým, asi před 2-3 lety, takže to určitě mnohem vylepšili, protože teď poslední verze je stará nevím 8 měsíců, takže i to hraje svou roli, že takže možná v Windows už je to třeba už nechytané. A vyšla prý jedna verze i na Mac kdysi, nebo takže nevím. Nebo má vyjít, teď nevím. Myslím, že vyšla. No a když už to máme jak chceme, hluboké, takže si to můžeme uložit, ale první nám to říká, že tam ještě nic nemáme, protože tam to je teprve okýnko, ve kterém se to sice dělá, ale v samotném přehrávání to nemáte, takže najdete si být jedna tohle toho horního popisku a to je ono a vyberete si, jak dlouhou chcete tu smyčku. Myslím vám to já čtvrtěch dlouhý asi, jak dlouho máte tu smyčku tam. A tak to bude znít taky. Jak je to luxusní programek, asi nejlepší na hudbu. Dělání v Linuxu určitě. A to mně se líbí. A můžeme si zvolit jinak ještě různé formáty. Buď je tam WAV, nebo je tam OGG. OGG. Takže jenom ty dva formáty, bohužel, ale zase to nevadí. Aspoň mě teda oba formáty jedou, takže žádný problém. Pak se ještě nastavíme různé detaily, jako je datový tok a takové věci. Můžete si v tom pohrát, já to asi nechám takhle. Tak už se to jenom zpracuje, takže dáme jo. Tam to dodo a je to. Tak a teď si to ještě můžeme tak maximálně pustit, že, abyste viděli, že to opravdu jde. Jen to najít, protože v tom mám bordel, ale určitě je to dole. Tak. Tak a to je konec, mějte se hezky, doufám, že vám to pomůže, pokud chcete dělat hudbu, nemohl se vám ukázat všechno samozřejmě, ale já myslím, že aby se ukázalo, jak to funguje, to jde skvěle. Takže si mějte hezky, ahoj, naschle a mějte se super.